sebou teďka zhruba 3 roky života v jednom pražském satelitu. A za ty 3 roky jsem o tom stylu dost přemýšlel, měl jsem možnost tady pozorovat ten životní styl. Sám jsem si ten životní styl na svý kůži zažil. A mám kolem toho pár otazníků, tak jsem si říkal, že bych se o tom taky zkusil zmínit před kamerou. Přijde mi to totiž hrozně zajímavý, jo? Jak se spousta lidí, tady konkrétně co se týče Prahy, tak spousta lidí prostě přijede do Prahy a pak najednou z té Prahy začne ujíždět. V našem případě nám v té Praze chyběl prostor a vzduch. Spousta lidí se do těch satelitů stěhuje, protože chce dům, chce zahradu, chce mít volnost. Ale přitom valná většina těch lidí, co žije tady v tom našem satelitu, žije v Praze ve své podstatě. Jo, ten, kdo jste ze satelitu nebo z Prahy, tak určitě ten styl znáte. Co já tady mám možnost pozorovat, tak je v podstatě ráno šňůra aut do Prahy, nebo tady, já nevím, do vedlejších vesniček nebo městeček, kam se rozvážejí děti nejdřív a pak se jede do té Prahy, ale v zásadě je tam jedna velká šňůra, která jede do Prahy. Někdy nevím, kolem 6.30 to začíná jet a v 8.30 to zase jakoby opadá, takový jakoby velký štrůdl. A pak někdy 16.30 až řekněme 19.30 se ty lidi zase vracejí. Jo, spíš spousta lidí jezdí až po té 7. hodině. To znamená, když jste tady přes den, a já tady bejval docela často přes den, tak mám pocit, aspoň tady v té naší části, že tady bylo hodně žen a dětí, že, a já zcela výjimečně muži, protože máme, myslím si, to stále jako tradičně rozdělené tady v té naší zemi, že muži jezdí za tou prací a ženy jsou tady. A dost často jedou i ty ženy, že děti se prostě odvezou někde do systému, do školky, do školy a v podstatě to tady je takový prázdný. Jo. A když o tom přemýšlíte dál a zkoumáte to, koukáte na to, tak tady vlastně ani, aspoň v tom našem satelitu, není co dělat. Tady jediná hospoda, je tady smíšený zboží, není tady školka, není tady škola. V podstatě tady ani nedá kam moc jít. Jo. Je tady pár řepkových polí, několik velmi frekventovaných silnic, ale jinak jako nic. Jo. Takže můžete prostě večer přijet do toho svého domečku, zaparkovat auto a být s rodinou, možná prohodit pár slov se sousedama a jinak v podstatě ten život a zase soudě tady podle té tříleté zkušenosti, tak ten život prostě probíhá jinde, sem se chodí spát. A teď, když o tom přemýšlím dál, tak si říkám, jak v podstatě možná dlouhodobě nepromyšlený způsob života to je, jo? Že je to strašně drahý a neekologický. Že spousta těch lidí, snad valná většina těch lidí má 2 auta minimálně. Jo? A teď, když jezdíte každý den do Prahy, je to nějakých prostě 30 km do centra, tak musí prostě spotřebovat strašného benzínu. A spousta těch lidí jsou zaměstnanci, jo, že nepodnikají sami, ale jsou zaměstnanci a mají služební auta. Takže si říkám, že to musí neuvěřitelně zvyšovat náklady firem, který dneska v době krize, že jo, šetří, kde můžou. A taky si říkám, jestli my vůbec víme, kde tenhle ten styl vzniknul, že jo, ve Spojených státech, v mece suburbie, těch předměstí jejich, a že dneska je tam obrovská vlna kritiky vůči tomuhle tomu systému, a to právě z těch ekologických a ekonomických taky, že i v Americe ten benzín drahne důvodů, taky proto, že si víc a víc Američanů uvědomuje, že kvůli ropě chodí do války, že už tam máte, no je to možná for pro někoho, ale celkem běžně tam vidíte how many soldiers does your SUV take per mile? Jo, kolik vojáků spotřebuje vaše SUV na míly? Jo, SUV záměrně, protože jo, to je velmi populární typ auta ve Spojených státech a musím říct, velmi populární i tady v těch našich satelitech, což je, myslím, že další takový rys těch satelitních předměstí, a to je to, že jste si hodně na očích s těma lidma, jo, a že žijem prostě v tom systému, v kterým přes materiální věci se můžeme nějak
zařadit do té správné úrovně v té pyramidě, v které žijem. A když prostě máte malý auto, tak jste prostě malej pán, jo? Takže to chce mít velký auto. A tady jako, když nám přijedou nějaký zahraniční kamarádi, tak si říkají, ty Vado, vy se máte dobře, jo? Že tady to jsou samý velký auta, to je prostě velký soused, tady má velký Audi, velký BMW, tamhle si koupil Porsche, občas se tady objeví Ferrari, jo? Že to jsou fakt jako mega auta. Myslím si, že to je právě ten, jak se říká, krysí závod, jo? Který tady tím, že ty lidi si prostě vidí do talíře, je takový jako by, že se fakt běží. A čem mi to přijde ještě jako k zamyšlení hodný? A sloupkař New York Times, Thomas Friedman a autor zajímavých knížek, říká, svět má příliš mnoho Američanů. Jo? Prostě problém dnešní planety je, že na ní prostě bydlí příliš mnoho Američanů. Že do jakýhokoliv velkoměsta dneska přijedete na této planetě, tak v zásadě vidíte stejný obrázek jako v Americe. Jedete z města a máte tam McDonald's, Pumpa, nákupní centrum, IKEA, všechny tyhle ty jakoby značkový velký obchody. A pak přijedete a máte tuhletu suburby, tohleto satelitní předměstí, kde jsou v zásadě jenom ty domečky, žádná dramatická infrastruktura, baterii, aut před každým barákem. A on na spoustě zajímavých statistik ukazuje, že tohle je prostě neúnosný, že to je neudržitelný. Kdyby těch 7 miliard lidí, kteří jsou dneska na planetě, chtěli bydlet v satelitu, každá rodina by chtěla mít ty dvě SUVčka, tak by ta planeta klekla, že jo? Tak prostě to bychom prostě nerozdejchali. Tak, že si říkám, jo, zamysleme se možná nad tím, jakou budoucnost mají tyhle ty satelitní předměstí a jestli jako co s tím prostě, protože já kam se podívám tady v té naší části, tak všude je to tady rozparcelovaný a už tam buď to rostou domy, nebo tam minimálně jsou takový ty budky na elektriku. Takže mám pocit, že v Americe už to kritizujou, už to balej, už se stěhují do měst, nebo už prostě jakoby něco se děje, mění se to, nebo minimálně se to tak tváří, ale tady jako jedem ještě, jakoby jsme nevěděli o tom, co se kolem nás děje, takže tolik, tak řekněte mi, co si o tom myslíte vy, celkem mě to zajímalo, protože já o tom, jak tady v tom člověk už ty 3 roky je, tak o tom celkem dumám. Takže děkuju a mějte se hezky, čau.